Když si ho dvakrát nevzali na práva, tak se přihlásil na DAMU a tam se dostal na poprvé. Od mládí chtěl dělat muziku. Nějakou dobu působil i pod pseudonymem a dnes se kromě herectví věnuje i moderování. Hostem Face to Face je herec a moderátor Tomáš Matonoha. Tomáš, zdraví. Hezký den, díky za pozvání. Jenom musím na začátku opravit JAMU, ne DAMU. Takže JAMU. No, to je strašně velký rozdíl. Já vím, no. Ale škola je to. Škola je to, ale popravdě řečeno, že když jsem přemýšlel, že půjdu na tu uměleckou školu, tak jsem vlastně prvně jako volal na DAMU. Jo? Takže, aha. Tam jsem se informoval, ale potom nějak jsem zjistil, že je jednodušší, když jsem z Brna jít na tu JAMU, že to je blíž, že člověk nemusí složitě cestovat celý den někam. No a proč nevyšly ty práva? Tak ta odpověď je strašně jednoduchá, nevzali mě. Když jsem se hlásil poprvé, tak to bylo ještě za minulého režimu, tak tam jsem vyletěl z takového kuriózního předmětu, který tam byl. Mě vyhodili z ruštiny. Já jsem přemýšlel, jako dlouhou dobu jsem si lámal hlavu, proč byla vlastně ruština na právech. Vlastně jako vedle dějepisu a vedle občanské nauky a jiných jako předmětů na ty přijímačky. A mám takovou svou vlastní velmi kontraverzní jako teorii. A to je ta, že tam byly na těch přijímačkách věci, které stoprocentně, to jsem si potom jako zjišťoval, nebyly v osnovách střední školy. Za normalizace v ruštině, přechodníky a tak dále, to tam bylo. To znamená, že vlastně kdo udělal tu ruštinu, tak buď to prostě musel mít jako svýho jako speciálního učitele, učit se něco navíc, anebo 24 hodin předtím se mu podařilo některé otázky získat. To je prostě moje, to je, protože jako, není možný, jako, aby jako tolik lidí v té době jako tu ruštinu udělalo. To tak fakt nebylo. Ale je to čistě moje osobní jako teorie. A podruhé už mě nevzali, protože jsem potom roce se nedostal do toho tempa šprtání. Už jsem se nějak, jako já jsem dělal v nemocnici sanitáře a vlastně skočil, nejenom, je to strašná změna to byla. A já už jsem to nějak jako bral levou zadní a už jsem tak byl smířený, že to nevyjde, že prostě budu muset jako třeba na vojnu jít, jo, takže, ale no a tak jsem jako řekl, že do třetice všeho dobrýho tam nepůjdu a potkal jsem mou spolužačku ze základní školy, ta studovala medicínu. A to vás nalákalo, jako že byste šel úplně na medicínu, jako na vejšku? Nelákalo proto, protože já jsem nikdy nebyl studijní typ. A hodně jako lidí kolem mě kamarádů to studovalo, věděl jsem, co bych musel absolvovat a já si myslím, že bych se tou anatomii neprokousal. A já to dořeknu. A ona, jakože ta nebaví a že se bude hlásit na JAMU. Já jsem ji potkal, jo, a ona říkala, a jestli nechci jít taky, že jsem byl vždycky dělal srandu ve třídě a takhle. A já jsem to řekl, tak jako nic za to nedám teda, že jo. Tak jsem to tam jako zkusil, že si to vyzkouším, jako jak to vlastně jako funguje, protože já jsem byl z inženýrské rodiny, to bylo svět pro mě úplně jako vzdálený, i když ne úplně, poněvadž já jsem od nějakých 13, 14 se velmi aktivně věnoval hudbě, jo, jako hudba je můj hlavní, jako byla moje ambice, jo, dělat muziku, ne herectví. A oni mě nějak jako vzali už. Jako já jsem byl překvapený, že mě vzali, jo? Jako strašně. To bylo jedno z největších překvapení nejen pro všechny okolo, ale hlavně pro mě, že jsem se šel podívat, jak se dělají přijímačky, že se připravím na příště pořádně a už jsem tam byl a nějak se, prostě ten svět divadelní a umělecký mě zbavit. Co na to doma říkali, že takhle místo moje práv... matka byla nadšená, že jsem se dostal na školu, podívat, jako moje rodiče byli vysokoškoláci, nebo jsou, že, tak prostě měli nějakou takovou představu, aby se mi v životě dařilo, věřili tomu, že je dobrý mít jako vlastně dokončený co nejlépe i to vysokoškolské vzdělání, tak prostě byli rádi, že jsem na nějaký jako škole, že budu nějakým způsobem vzdělaný. Ale myslím si, že jsou překvapení možná doteď, co dělám. Období studia na JAMU bylo divoké, nebo tak jako probíhalo v klidu, v pohodě. Mě byly nějaký takhle, já to řeknu, já použiju to slovo divoké, jo, protože já jsem studoval JAMU v roce 91 až 95, jo, což jsou, že jo, teďka takový, jak se říká, ty divoké devadesátky, DD, že jo. Takže, takže to bylo jako nesmírně divoké, ne v tom slova smyslu, jak je to prezentováno v těch detektivních seriálech, ale divoké to bylo v tom slova smyslu, že to bylo, já tomu říkám, že skončil socialismus a ještě nezačal kapitalismus v těch letech. To znamená, že byla jako neskutečná až moc bylo té svobody. Jak se říká, policajti nikde, jo, jako... Všichni mohli všechno. Všichni mohli všechno, kde, jo, všechno bylo takový jako do určitý doby jako strašně pozitivní, strašně příjemný a hlavně já jsem měl jako strašný štěstí v té době, obrovský, nebo všichni, co jsme studovali v té době na Janáčkově akademii, že jsem vlastně jako během roku zásadně proměnil ten sbor pedagogický. A najednou tam přišli učit jako velké osobnosti, které byly za normalizace zakázané, takže já jsem vlastně se setkal se strašně zajímavýma lidma, jo, jako dělí se věci, které vlastně už teďka, už to teďka jako nechci říct, že by to nebylo ono, já to nechci srovnávat, já si myslím, že jsme jako úplně jinde, jo, jako to možná až víc, než bych si přál, jak jsme jinde od tohle z toho období, ale bylo to takový jako, bylo to také jako spontánní a bylo to vlastně, fakt to bylo takový, jako když to řeknu teďka, asi bych se teďka na té škole, kdybych ji studoval, strašně nudil oproti tomu období před těmi 30 lety, kdy to fakt bylo divoký, jako neskutečný a jako mnoho věcí by prostě nás možná jako vyházeli půlku školy teď. Možná i toho pedagogického sboru. No, to nevím, ale já si myslím, že to, co jsem tam, já bych byl jako 50krát teď vyhozen ze školy, co jsem tam dělal nebo nedělal, nebo jak to probíhalo. Máš nějakého stejně známýho spolužáka či spolužačku, který se pak uchytil v televizi, filmu, v divadle jako vy? No samozřejmě, tak jako víceméně, tak já řeknu jako svoje spolužáky, jako z ročníku, plus minus půjdu nahoru a dolů, jo, tak aby jsme se v tom orientovali, tak těsně nade mnou se dobyla škola, tak byl Radim Fiala, potom tam byl Paveliška, Pepa Polášek, Marek Daniel, Roman Vojtek, Danka Šinkorová, v mým ročníku se tak nějak jako chytil Martin Trnavský, pode mnou Jirka Viorálek, asi ještě bych řekl 4-5 men, teď jste mě zaskočil tím. Takže samozřejmě někteří mý spolužáci už to nedělají, že jo, nějaký ten život je poslali, nebo to prostě dělají dál a prostě jejich čas, kdy se třeba nějakým způsobem stanou známějšími, než jsou, přijde, poněvadž na tom mým povolání nebo na té mý profesi je strašně jakoby hezký. A to, jestli mě teďka někdo poslouchá, jako rok, dva po JAMU nebo po DAMU a říká si, ježiš, mě nikde nechtěj. Já jsem to jako nikdy nevíte, kdy přijde prostě váš čas, jo. Já vždycky říkám, jako, kdo se jako proslavil, jedna z nejslavnějších francouzských hvězd filmových, je Louis de Funès. Se proslavil v 50 letech, jo. A je mnoho jako jiných jakoby kolegů, kteří vlastně opravdu až po 50 se si jich jako konečně někdo všiml. Jo. Má to své výhody a má to své i nevýhody samozřejmě. Podle mého názoru je, když to tak jako to po těch 30 letech řeknou, je lepší, když si vás všimnou minutu po 12. než když si vás všimnou ještě předtím, než by si vás jaksi měli všimnout, kdy se vlastně stanete nejslavnějšími a nejznámějšími ještě předtím, než jste začali a buď to už celý život žijete s tím, že už to nějakým způsobem nejste schopni jako dotáhnout, anebo se proslavíte a pak se jako ztratíte úplně, že jo, a pak což je vlastně obrovský problém mnoha třeba dětských hvězd, nebo mnoha lidí, kteří třeba měli jenom smůlu na blbý období, jo, to je jako... Že někdo se třeba proslavil v druhé polovině 80. let, že jo, a přišla naprostá změna a toho člověka to jako vypláchlo, ale jenom ne proto, že byl špatný, nebo to, ale prostě nějak byl spojený jako s nějakou dobou, která prostě třeba napádat byla i out, že jo, a vlastně měl smůlu, no. Já jsem v jednom filmu, kde jsem hrál, říkám takovou větu, která jako souvisí hodně i s mou profesí, tam já hraju milionáře, nebo miliardáře A tam já jako říkám o tom, jo, co je důležité, být v pravou chvíli na správném místě. Mm-hmm. To je jeden jako z předpokladů vlastně úspěchu, kromě dalších jiných věcí. Jo. Takže to jako, jestli teda neposlouchá někdo, začíná, má pocit, že ve 30 se na něj zapomnělo, času je dost. Je fakt, že mnozí mladí herci začínající do toho jdou s tím, že skončí školu a budou nejslavnější na světě a zavolá Hollywood a on nezavolá, tak třeba... Ale to jsme byli taky, to jsme měli, to bylo ještě jako vtipný v tom, že vlastně v té době jsme nebyli mobilní telefony, že jo. Jako neměli si telefony, to znamená, že jediný, co bylo, tak byly takový ty strojky, že jo, kde se taková ta mašinka, kde se nahrávaly vzkazy, že jo. A to já si jako pamatuju, že jsem jako, takhle vždycky přišel domů a jsem říkal, to bylo krásný, kdybych si to zapal a zavolal mě někdo z Prahy, že jo. I zavolal, párkrát mi zavolali, já jsem vlastně jako měl to štěstí, že třeba už jsem si vlastně na JAMU, jako vlastně neznámý jako jamáček, jsem se vlastně setkal třeba s Karlem Kachyňou, jsem hrál v seriálu Prima sezona, že? Takže já jsem vlastně, jsem se tím teda neproslavil, ale jako měl jsem jako, nemohl jsem říct právě, že si mě nikdo nevšímá takhle, v těch 22 až 25, 6, 7 letech. Samozřejmě byl to velký rozdíl oproti jako naší generaci, která třeba byly v Praze, že jo? Kde ty, jako v těch 90. letech ty příležitosti byly jako úplně zásadní. Teďka musím teda říct, že vlastně, a to je důkaz třeba Štěpán Kozub nebo Michal Isteník, že to prostě bylo nemožné v 90. letech, abyste se stal takovou filmovou nebo televizní hvězdou a nebyl jakoby v Praze. No. Ale on je to samozřejmě daný fakt tou změnou, jako médiama a vlastně už ty věci jakoby fungují jako jinak. Když jsme byli u té právničiny, tak jste se tam sice nedostal, ale jednou z vašich takových výrazných rolí televizních byl právník v Rodinných poutech. No to je televizní právník pro mě, no. To byla no dobře, mě, ale no. To byl takový jako jeden z největších seriálů té doby. Co se stalo, když se Matonoha objevil jako ten fešák, ten právník, ten děvkař, pardon? Udělalo to s váma i s vaším okolím něco najednou? Jako? Ale to jako ono nedělá role. S váma v okolí, jo. To základní, co dělá to v okolí, je, kolik lidí na to kouká. No, jasně, no. Jo, a to já mám jako opravdu odzkoušený. Poznám, když se na to dívá 500 000 lidí, 1 000 000 lidí a potom poznám, jo, což byly ty Rodinný pouta, který měli vlastně v té době skoro 2 miliony, to jako Válcová to. To znamená, že to jsem v té době nemohl do metra. Jo, to není jako, že to, ale to prostě to bylo jako strašně složitý vysvětlovat lidem, že já nejsem ta postava, že mi říkali, co mám říct tý jako kolegyní příště a takhle, jo, že jako vy jdete někam, jako, jo, že to bylo vlastně jako asi paradoxně, i když to byla telenovela, jo, tak jako, že ta reakce jako toho okolí byla jako asi nejzásadnější. Potom teda Otevřený dopis rezonoval a doteď jako extrémně rezonuje Comeback a potom některé jako filmy, které se jako opakujou, jsou třeba známy, jako je třeba Gimple, jo, tak to se vám jako by furt tak jako vlastně to. Když jsme byli u těch Rodinných pout a velmi křehkých vztahů, vzpomínáte na to natáčení rád? Na ty kolegy, na ty situace, na pana režiséra hlavně, který už tady není mezi námi, že? Já jsem teda natočil, když to tak jako řeknu na rovinu, já jako jsem natočil jako seriály, který třeba pro mě, zaprvé jsem byl víc a který jsou jako pro mě, kde jsem si jako víc zahrál, byl jsem díl, jo, což když to tak vezmu, tak třeba jako pro mě tak nějak jako víc je Ulice, jo, když jsem byl jako před, já nevím, to je 27, 8, 9 Ulice, jo. Takže pro mě ty Rodinný pouta spíš jsou pro mě jako taková ta vzpomínka, když se na to jakoby vzpomenu. Je to, což jsem vlastně, jsou dvě věci, jo. Za prvé mě mnoho lidí strašně jako to vyčítalo, že jsem vlezl do telenovely, do té doby, než se to rozjelo a pak všichni se mi to vyčítali, tam vlezli taky, jo. Tak to bylo takový jako hodně pro mě jako složitý, že jak jsem vyšel z toho alternativního světa, alternativního divadla Buma, najednou je člověk jako dvakrát týdně v televizi, ale co bylo asi pro mě jako nejpodstatnější, nejdůležitější, ale musí to být jakoby s mírou, že já jsem získal, najednou jsem se vlastně na tom place před tou kamerou začal cítit jako doma, protože jsem jako vlastně najednou dostanete po těch 30 stránek denně, že jo, někdy, jo, jako vlastně pochodíte si to, takže mě to jako spíš v tomhletom slova smyslu strašně jakoby pomohlo vlastně jako fungovat před tou kamerou, protože je to vlastně trošku jako jiná práce než vlastně na divadle, v něčem, ale jako spíš ty historky, nebo to jsou z těch věcí jako pozdějších, co přišly, jo. Jako, no. A který pro mě byly fakt jako intenzivnější, jako byly Comeback, nebo na Slovensku jsem dělal velký seriál, 4 roky jsme točili seriál Prázdniny, jo, nebo Vinaři, nebo teďka ta Pálava, tak to jsou pro mě jako věci, to vám jako spíš řeknu, než ty Rodinný pouta jsou jako opravdu, to možná o té Prima sezóně, jako mám, to byla pro mě největší emoce, když jsem točil vlastně ještě na škole Prima sezónu s Karlem Kachyňou. No a nebyl pan Kachyňa trošičku pintlich, trošičku akurátní, že muselo všechno být na slovo a nesměli jste se tam přidat nic? Takhle, on byl, já jsem se v životě nesetkal s takovým perfekcionalistou, asi nesetkám byl on, to řeknu jednu historku potom, ale tam bylo jako strašně zvláštní, jakože on nám nic neříkal, vůbec. Žádný jako, připomínky něco. Ne, vůbec. To prostě on věřil tomu castingu a jenom prostě přijít to, že takový to, že děláte se slavným režisérem a vysvětlí vám to, co a jak, co se udělá. Ne, prostě neřek mi nic. Maximálně není rozumět nebo nahlas, nebo to, ale neřek, ale tam co se stalo, jako, že to bylo jako dvě věci. Zrovna se to bylo ve 4. díle. Jedna věc, to co se stalo Táni Vilhelmový, oni točili a sbírali borůvky. A rekvizitáři přišli, přinesli jako kompot, že byly borůvky a prostě pan Kachyňa řekne, toto je jiná barva, borůvky mají jinou barvu. A říká, pane, že se tady v lese borůvky nejsou, tak je běžte hledat. 4 hodiny jako 50 lidí vyjelo do lesa a hledalo borůvky, že? Já jsem se pak na to díval, musím teda jako říct, že, že by to jako nevadilo, jo, ale byl takový, no a potom já jsem vlastně točil, tam jsem měl takovou, to byla epizodní role, moje dívka, že jo, které jsem chodil s Anňou Geislerovou a zahýbal jsem ji s jednou dívkou, tu si vybral jako na castingu a točili jsme, bylo to neděle ráno v Prachovských skalách, ona přišla na plac a řekla, že se mu nelíbí, že chce jinou. Oni řekli, pane režisére, ale je neděle ráno, tady vy jste si najděte mi jinou, to je špatně vybraný. Omluvil se jí, holka šla plakat, že jo, a všichni, kdo měl auto, sedli do aut, jezdili po chatkách, přivezli po 3 hodinách 5 holek, co tam našli. On si jednu vybral a děvče takhle v neděli ráno v létě vstalo a bum, bylo jako v seriálu. Tak to byl takový jako... Takový, no těžko říct, jestli to je kategorie velkého jako profesionalismu a jako velkého smyslu pro detail, nebo to už je takový jako stařecký vrtošení. Jako, pro jeho pocit. Jo, jenom pro ten pocit, ale jako si myslím, že ať si každý o tom udělá obrázek sám, takhle. Teď si myslím, že asi v dnešní době by to asi jako neprošlo nikomu, takhle. Teď teda běží seriál Pálava, který tak trošinku volně, pozvolna navazuje na Vinaře. Vaše postava tam vlastně zůstala. Já jsem se tam nějak přepláchl. Ještě myslím Pavel Nečas. Jenom, jak jsme se jako propláchli jedničkou, dvojkou i tou Pálavou. Některé postavy víceméně tak jako to, takže jsem vlastně... Ale spíš mám pocit, že jsem točil první díl Pálavy než 3. díl Vinařů, že vlastně scenaristicky ta figura na nic nenavazuje, navíc dělám úplně něco jakoby jinýho, jinak jakoby funguji. Spíš to šlo o to nějak jako propojit, že ta fiktivní obec je furt ta stejná jako obec a je to prostě nějaký jako fiktivní svět v konkrétní krajině, co je ta Pálava, že? Takže... Mnozí diváci si myslí, že když herci točí na Moravě s vínem, tak jsou věčně nalitý a vlastně nestíhají natáčení. Jaký bylo natáčení, ať už Vinařů nebo Pálavy, vlastně po natáčení nebo v rámci? No takhle, já jsem si dal teďka jako dlouhodobý jako odpočinek od alkoholu. Takže já jsem to natáčení měl jako kompletně jako střízlivý, jo. Takže nějaký džus nebo něco tam bylo místo vína? Jako myslím v záběrech. No v záběrech je vždycky něco místo vína, tam jde spíš o to, co je jakoby po záběrech, jo. Ale já si, když to tak jako srovnám, jako vlastně v tím, co jsem jako v tomhletom kraji dělal, tak jako kde se to nejvíc jako prosáklo, jako celý to natáčení, co se jako opravdu doslova a do písmene jako prosáklo do toho kraje, tak byly Bobule 1. Jo. Mm-hmm. To opravdu to tam nějak, ale ono to je taky daný jakoby filmou to jako seriálu, přeci jenom jste tam jaký dlouhodobě, tak si musíte trošku dávat jakoby pozor, ale vzhledem k tomu, že vlastně jste furt jako dojíždíte, jezdíte sem a tam, tak já si myslím, že to je jako každýho věc, jestli do jaký míry se prosákl nebo neprosákl do toho kraje, ale já mám jakoby celkově takový jako nějaký jakoby pocit, že už je na Pálavou, nebo vlastně do Sklípkou, už to jako není, jako tam přijet a všechno, jak se říká, překousnout a střískat se a pak jdou do úterka ležet jako zadrem na hlavě, že už se to trošku jako změnilo, že už to má trošku jako spíš, že ta kultura není o tom, jak se říká, zmotat budku, ale je to kulturnější, že už je to takový, jako že už to je o jiných věcech, je jenom, no, že to víno je spíš takovou jako součástí té návštěvy, ne tím jako hlavním a jako jediným cílem, jo. Ale specifikum je seriál o víně a vinařské oblasti a pak je specifikum seriál nebo film z cirkusového prostředí. A protože v říjnu přijde do kin film Cirkus Maximum Artura Kaisera a Petra Šišky, tak je to vlastně po Cirkusu Humberto a po 6 medvědech s cibulkou první film z tohoto prostředí, byť téměř bez zvířat. Co tam dělal Tomáš Matonoha? Tomáš Matonoha tam dělal, jak se říká, ježišmarja, to se nějak říká, to není jako... Stavěč? No, to, co jsou v divadle kulisáci, tak jsou stavěči. Ale oni to nejsou jako stavěči, jenom to... Takhle, zrovna teda já v tom filmu stavím to šapito, jo? Že jsem jako ten hlavní stavěč, ale dělají jako spoustu jakoby jiných věcí, že jo? To jsou takový ty různý jakoby pomocný jakoby práce tady těch lidí, kteří vlastně... Takový helper vlastně, ne? A ono to je takhle, on ten film, nebo ty postavy jsou spíš ne o těch artistech, ale o těch lidech okolo. O tom světě cirkusu, nebo o majitelích toho cirkusu, ale je to vlastně takový jako, třeba Artur je artista, že jo, Kaiser světovýho jména, že jo, a prostě jeden z hlavních propagátorů vlastně cirkusového světa, celého cirkusu, co tady je, že jo, takže jako logický, že prostě cítil jakoby potřebu vlastně to zpracovat nejen nějakým dokumentem nebo záznamem, ale že prostě se natočil film o cirkusu. Samozřejmě navazuje to na tu tradici, která samozřejmě teď už cirkus není takový fenomén, jak byl vlastně ve 30. letech, což je období cirkus Humberto a zejména i vlastně za normalizace. Takže jako se o to jako hodně si toho slibou vidíme. Já si myslím, že si nedokážu vůbec odhadnout, do jaký míry na to lidi půjdou ze zvědavosti nebo ze zájmem, protože sám se jakoby přiznám, v cirkuse jsem strašně dlouho nebyl, jo. Vlastně, když už jsem dělal cirkus, nebo já jsem spolupracoval vlastně s divadlem Loser, že jo, vlastně na prvním kabaretním představení, to znamená, že jsem dělal lidma, kteří dělají takový ten nový cirkus, jo, to je cirkus bez zvířat, který je, co jsou, takže spíš tomu já jako mám blízko, nebo s tím jsem jako dělal, ale takový ten klasický cirkus, kde jsou prostě jako i artisti, i ti lvi, že jo, i ti to, hlavně klaun, že jo, tak to jsem teda dlouho nebyl, no a tak jsem zvědavý, jak to je. Starého klauna tam hraje Oldřich Kaiser. No, ale Kaiser, no, to si myslím, že to se jako, I tam budou diváci překvapení, protože takhle oni ho neznají. No, já by ho poznali hlavně, protože on jako vypadá jako hodně jinak. Navíc v té době, jako, že měl jako vlasy o něco kratší než já, tak mu nemuseli dávat ani paruku složitou. Já si myslím, že se tam vyřádil. Jako ta. Jste říkal, že alkoholu jste vzdálen, ale při natáčení jste měl opici. Tak to vysvětleme. Jo, myslím, no, to jsem měl partnerku, vymysleli opici, malinko toho opičku. Hrál jsem s ní asi 5 dní do té doby, než mě ale mi škrábala oči, tak jsem řekl, že se hrozně omlouvám, ale že... Byla divoká. Byla divoká, protože je to divoký zvíře, že jo. Vlastně a hlavně jako je to, když chcete mít nějaký záběry s takovým zvířetem, tak to chce jako strašně jako být času a trpělivosti a prostě ona jako... neplní ty podle vašich představ, jo, takže potom vy musíte tak nějak jako lankama přivazovat, aby byla v záběru a na to. Takže potom vlastně trošinku sama sebe na opice jako z toho filmu vyřadila, že se s ní jako doslova do písmene jako nedalo spolupracovat. No mě to teda opravdu málem stálo oko, to bylo, to jako se jako lekla a to jako se, no. Tak... Bál jste se jako reálně, kdyby tam byl tygr, lev, dobře, ale tady od té opice asi člověk úplně nečeká na první dobrou, že by mu něco takového malinkého ublížilo. Já jsem dokonce někde slyšel, že opice nebo šimpanze je jedno z nejvíce zákeřných zvířat. Že samo o sobě, že jako hodně nebezpečný. Ona byla malinkatá, ale tam jde jako... se řeknu na rovinu, no, pokud to není jakoby klíčová záležitost pro ten příběh, tak já nejsem moc jakoby zastáncem toho, aby vlastně byly jako zvířata jako nejen ve filmu nebo jakoby v divadle, jo. Nejsem jakoby přímo ortodoxní ochránce, jo, jsou lidi, kteří jako přímo jako jsou proti tomu, aby vůbec jakýkoliv zvíře bylo takovým způsobem použito. Ale pokud, tak si myslím, že je dobrý si jako vystačit, jak si říká, s lidským elementem, který je za to sám sobě odpovědný. Vy jste říkal na začátku, že prapůvodně jste byl hlavně muzikant, milujete hudbu. Tak teď, jak se, Tomáši, věnujete hudbě, nebo v čem se? Teď se věnuju hudbě tak, že to je posledních pár let jako moje hlavní priorita. Jo? Kdo by to řekl? Tak ono víceméně, já jsem jeden z hlavních důvodů, proč jsem šel vlastně na tu JAMU, co jsem si tak jako řekl, že jsem vlastně na střední škole měl kapely a dělal hudbu a jak jsem byl z té inženýrské rodiny, tak jsem říkal, a nikoho jsem neznal, ten umělecký svět byl pro mě úplně naprosto neznámý, že? To, jako to, na rozdíl, že? Jako od lidí, kteří jsou z uměleckých rodin nebo mají k tomu nějak blízko. Já jsem byl úplně jako těžká náplava v kultuře. Jsem přišel jako náplavou z jiného. Já jsem si říkal, aspoň se líp dostanu mezi umělce a v té hudbě, že mi to pomůže. Že jo. Tak jsem založil kapelu, že jo. Tu jsme během covidu jsem z ní odešel, založil jsem nový projekt, který teprve teďka nějakým způsobem s těma pauzama je. Teď jsme dotočili desku, teď budeme vydávat během podzimu zimy. Zrovna dneska večer jdu ještě za Martinem Ledvinou po natáčení producentem ještě doladit nějaké věci. A takže toto je moje taková jako... Když to tak jako řeknu, kdybych měl mít seznam priorit, tak je na prvním místě, ale já moc na ty priority nevěřím, protože že, někdo mi pozítří zavolá, zase to bude jinak, nebo naopak, nevíte, co se stane. Já jsem jako přestal plánovat před 2 rokama. Já jsem zrušil plán, jsem zjistil, že vlastně jako ten osud, aspoň v naší profesi, byl tak jako nevyspytatelný tady s těma jako lockdownama, že mě tolik věcí padlo a tolik věcí nejenom je s otazníkem, že já jsem vlastně tak z těch 2-3 let dopředu, co jsem tak byl zvyklý předtím, spíš to dal tak na 2-3 měsíce dopředu teď. Jo. Ten čas je neúprosnej, nicméně, když teda nebudeme plánovat na 2-3 roky dopředu a na 2-3 měsíce, co vás čeká, na co se těšíte do blízké budoucnosti? Jako pracovně nebo osobně? No, může to i osobně. Tak vezmu jako pracovní věci, jo. Takže jako pracovně se jako teďka těším, že budeme vlastně dělat 2 nebo 3 klipy teďka k tomu projektu, který by měli jakoby fungovat během zimy jara. Na to se těším, že to je taková nějaká zase vlastně jiná práce, věc, kterou si děláte jakoby sám. Potom se teda těším na natáčení, mám dělat film, který buď to bude v lednu, vidíme, jak to dopadne, možná bude jakoby později. Ten by jsem se měl setkat opět jako s výbornýma kolegama, myslím, že by to mohlo být jakoby zajímavý, to se těším. A taková jako hodně důležitá věc, která jako zaklepu na dřevo, jestli dopadne. Já jako dlouhodobě spolupracuju s divadlem Komediograf, s Lubošem Balákem a máme teďka na papíru jsem dělal 2 one-man show v životě. Jo, před 20 lety a před, ježi, to bylo před 20 lety a před 15 lety jsem dělal, a tak jsem si řekl, že do 30 všeho dobrýho bych měl dělat jako autorský projekt one-man show, ale možná to budeme dělat ve dvou, že to přepíšeme jako pro 2 herce. Uvidíme samozřejmě, jaká bude jako sezóna, protože se jako obávám osobně jako jedné věci, jo, že když jste na volné noze a jste vlastně tak nějak jako takový umělecký soukromník, tak vlastně hodně se pohybujete v tom soukromém sektoru kulturním. A vlastně covid obrovským způsobem ublížil klubovým scénám, nebo tady těm scénám, kde já se vlastně po léta jakoby pohybuju jako nejvíc. Takže i na, a jo, a proto říkám, na to závisí, uvidím, jestli to jako, jak to dopadne, ale jako předběžná je 5. března, je jako premiéra tohoto projektu. No a potom na co se jako nejvíc jakoby těším, asi možná ještě se přiznám jako víc, tak nějak jako hlavně po tom covidu jsem si uvědomil, když jsme byli zavření, protože já strašně rád cestuju, jo, takže a kempuju a vůbec takhle, tak mám jako naplánováno jako mnoho jako různých takových jako výjezdů, na který se jako postupně tak jako těším vlastně víc jak předtím, kdy to jako byla samozřejmost, poněvadž ona jako není na škodu občas o něco jakoby přijít. No tak přejeme, ať se ty plány splní, tady to nic nezhatí, hlavně zdraví. No ať se daří, na co sáhnete. Tak já děkuji za pozvání a přeji teda všem divákům teda jako krásný zbytek nového roku a tak, prostě, když bude zima, no tak se prostě stáhne to pení a vezme teplej svetr. No. Říká náš dnešní host Tomáš Matonoha. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.